Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Tohle video bude věnovaný službě, která se jmenuje Xbox Game Pass nebo Game Pass, protože ona nemusí být jenom na Xbox. Takže když se na to podíváme, tak je to služba od Microsoftu, lidově řečeno knihovna her a cílí na konzole Xbox, ať už teda Xbox One, anebo normální poslední generace Series X nebo Series S. Cílí ale i na počítače a cílí na cloud. Projdeme si to, takže na Xbox je asi úplně jasný, takže vlastně koupíte si konzoli, koupíte si předplatný Game Pass, přidáte si tam kódy a budete mít přístup ke knihovně na dobu, na jakou si zkrátka ten předplatný zaplatíte. Může to být klidně 14 dní, může to být měsíc, může to být 3 měsíce. Já to mám teďka předplacený na 3 roky, nebo respektive na další 3 roky, protože 3 roky mě v létě skončily. V létě jsem si to prodloužil na další 3 roky, takže mám s tím nějakou zkušenost. Na PC si pak můžete nainstalovat normální aplikaci, i třeba na tomhle počítači, na kterým natáčím, tu aplikaci mám nainstalovanou a můžete hrát hry, které vlastně tady jsou PC verzi. Rozdíl je v tom, že samozřejmě tady jsou nějaké hry, které jsou třeba jenom pro konzole a nevyšly jakoby pro Windows, na druhou stranu Microsoft, výrobce Windowsu, se snaží, aby ty hry, co jim vychází na ty konzole, vycházely potom i na Windows. No a pak je třetí možnost ten cloud, kde se to opravdu streamuje někde z internetu, takže vy máte ovladač a tím ovladačem tu hru ovládáte a ona běží někde na nějakém serveru. Super samozřejmě na tom je, že vlastně můžete mít normálně nějaký kancelářský notebook, který nemá žádný výkon a normálně jenom tam mačkáte ty čudlíky na tom gamepadu a ono tam samozřejmě funguje. Stejně tak to můžete hrát na mobilu anebo na tabletu. Zkrátka na něčem, co má internet, respektive rychlý internet, a přenáší se tam jenom ten obraz z té hry, která běží v reálu někde na nějakém serveru. Super na tom je, že vy si můžete zaplatit předplatný tady v té verzi Ultimate a můžete vlastně tohleto všechno využívat. Skvělý na tom je, že vlastně tady se vám potom třeba streamuje hra, kterou máte rozehranou na konzoli. Takže řeknu případ, teď jsem hrál třeba hru, a teďka třeba pojedu pryč, ale můžu si normálně na tom notebooku, který vezu sebou, anebo by to mohl být klidně mobil, a když si vezmu ten ovladač, tak můžu normálně v té hře pokračovat, protože se bude streamovat ta pozice, kterou mám třeba rozhodnout na tom Xboxu. Je super, samozřejmě musím mít všude přihlášený ten svůj účet, protože ten svůj účet v sobě obsahuje ten Game Pass a ten účet má stejný savey. To je jako super. Super na tom je právě i to, že vlastně vy tím pádem nemusíte mít ani žádnou konzoli, nemusíte mít žádný herní počítač, stačí vám vlastně cokoliv, plus ten ovladač. Říkám o tom ovladaču, on není úplně nezbytný, protože řada her má dotykový ovládání na tom displeji, ale řada nemá, nehledě na to, že se to s tím hraje líp. Takže jo, ten ovladač, který stojí, nevím, jestli stojí 12, 14, tak jako se hodí mít. Kolik her je nyní v Xbox Game Pass? Tady je takováhle reklama, že je tam přes 100 kvalitních her. No a realita je takováhle, že vlastně na konzolích je 465 her, na PC 464, prostě podobné množství, a přes cloud aktuálně funguje 357 her. My se bavíme, že přes ten cloud fungují hry z týhlety i z týhlety knihovny, takže vlastně to vůbec není špatný, dalo by se říct, že aktuálně se dá opravdu streamovat většina her, kterou vlastně ten Microsoft ty knihovně má. Rozšiřuje se ta knihovna. Určitě je cílem, aby tam běžely všechny hry. Tady je napsané, že bez ovladače jich funguje 162. Bez ovladače je myšlený, že vy vlastně pak máte nějaký mobil. Normálně tam ťukáte vlastně nějaký virtuální ovladač, nějaký páčky virtuální na tom displeji. Jasně, každá hra se takhle nedá ovládat úplně ideálně, ale třeba Gears se celkem obstojně i přes tohle dá hrát, přes ten mobil, přes to dotykový ovládání. Samozřejmě bych preferoval to hrát přes ten ovladač. Stejný ovladač normálně, jako máte na ten Xbox, jo? Takže vlastně jeho pojedu teďka třeba na týden na dovolenou, tak si zkrátka vezmu ovladač z Xboxu, vezmu si sebou notebook anebo mobil a můžete klidně na ty dovolený pokračovat, a jak jsem říkal, skvělý třeba i v té rozehrané hře, kterou tady máte rozehranou. Když si řeknete, k čemu teda potřebujete tady jako PC, když vlastně jdete. No tak kdo nemá konzoli a chce dát krátka na PC, protože třeba ta grafika může vypadat líp a třeba zrovna tady na obrázku, jak je Flight Simulator, tak jasně, když máte nějaký krásný notebook, výkonný herní, tak ta grafika bude vypadat líp než na té konzoli. Takže třeba řada hráčů bude preferovat hrát třeba na tom notebooku,
Ale funguje to úplně stejně. To, co máte rozehraný tady, tak si pak klidně můžete jít někam na dovolenou nebo někam. Můžete fakt jako by být i někde ve vlaku. Pokud máte rychlej, kvalitní internet, tak klidně můžete streamovat tu hru. Teď si asi řeknete, že nějaký střílečky budou asi mít problém, že, ta odvozova nebude jako dokonalá. Jako jo, zkoušel jsem řadu her a musím samozřejmě říct, že asi bych multiplayer nějaký, kde mě jde o život, bych asi úplně jako nehrál, protože občas se to zkrátka může zpomalit a zpomaluje se to. Na druhou stranu je řada her, že prostě to třeba hrajete 10 minut a nic se nestane. Jo, a pak třeba za 10 minut tam může být třeba nějaký maličký výpadek, ale pokud je o nějakou příběhovou hru, tak je to úplně jedno. Takže musím to pochválit, že zase změním, mám normálně internet od UPC, respektive dneska od telefonu a nemám s tím žádný problém. Co jsem chtěl ještě říct, jo, jaké hry má vlastně ten Microsoft v tom Game Passu? Xbox má skoupený nějaký studia, ty studia vyvíjí nějaké hry, takže tady v tomhle tom krásném, řekněme, infografice je vidět, jaký značky můžete asi v tom Game Passu očekávat. Game Pass ještě vlastně obsahuje hry od Electronic Arts, nějaký od Ubisoftu a vzhledem k tomu, že koupil Microsoft firmu Activision Blizzard, tak vlastně se dá očekávat do budoucna a to bych čekal třeba až v druhé polovině 23, že se tam objeví i hry třeba od tohohle vydavatele. Tady se normálně udělal jenom print screen toho, co je nejpopulárnější zrovna na Xbox Game Pass, takže si můžete podívat asi, jaký hry tam jsou teďka nejpopulárnější, co se řekněme hraje nejvíc. Asi nepřekvapí, že jsou tady značky jako Forza, Halo. Zkrátka, je třeba od toho Ubisoftu, Far Cry 5, je tady Assassin's Creed, takže každý by si tam něco určitě měl najít. Jestli tam jsou dobrý hry, super na tom je, že Microsoft je velká firma, jedna z největších na světě, takže má peníze na to, aby kupovala studia, aby to tam přidávali. Takže když vezmeme, že ačkoliv ten Game Pass začal s tím, že tam bylo nějakých 100 her, teďka jste jich viděli, že je tam spíš 460, tak se můžete podívat, že tam jsou celá série Heroes, celá série Doom a všechny tyhle ty značky, co tady vlastně vidíte. Některé série třeba nejsou celý, třeba nejsou tam všechny Need for Speedy, Electronic Arts ty poslední díly prodává jakoby zvlášť. Nicméně to už jakoby věc toho, ty spolupráce toho Electronic Arts s Microsoftem, tam všechno vlastně třeba potom dají. Takže když na to podíváte, tak tohle to beru jakoby s tím, co jste tady viděli předtím, jako to nejatraktivnější, co si asi můžete v tom Game Passu zahrát. Součástí Game Passu je i služba, která se jmenovala dřív, nebo jmenuje pořád, Games with God, dřív se dávali každý měsíc a bylo to vlastně ještě předtím, než existoval nějaký Game Pass, tak byl vlastně God, který jste si zaplatili a dostávali každý měsíc 4 hry do knihovny zdarma. Aktuálně už se dávají jenom 2 hry do knihovny, nicméně ta služba už se nedá platit zvlášť, takže je to vlastně úplně jedno, je to nějaký jakoby pozůstatek toho, co bylo dřív. Takže za poslední 3 roky jsem si díky tomu přidal do knihovny 136 her. Každopádně, bylo tam 136 her v tom Goldu. Všichni, kdo mají Xbox, tak ví, že ten Gold je v poslední roky vyloženě slabý, protože se Microsoft podle mě snaží zbavit toho Goldu, aby si všichni platili předplatný. Na druhou stranu, za poslední 3 roky z těch 136 her mě zaujalo těch pár, takže pro představu, jaký, řekněme, nejlepší hry v tom Goldu byly za poslední 3 roky. A tady je krásně ještě vidět těmhle ikonama, že polovina z těch her, co mě mluví, víc než polovina her, co mě zaujala, tak vlastně byly pro minulou generaci. Takže vlastně tady jenom 1, 2, 3, 4 hry pro tu současnou, z toho Gears 5 je normálně v Game Passu předplatným. No, kdo tomu rozumí, tak pointa o ten Gold vůbec nejde. Kolik stojí Game Pass? Ta cena je, jaká je. Je možnost si předplatit Ultimate. Ultimate obsahuje, že můžete hrát ten cloud, si můžete hrát cokoliv na PC, že můžete hrát cokoliv na konzoli, takže je to vlastně to maximální předplatný, který stojí teda nějakou tuhletu částku. Vy si ji můžete za 26 korun zkusit na měsíc. Spousta lidí si pak kupuje třeba do kolečka jenom to měsíční předplatný.
což asi není úplně záměr toho Microsoftu, že si budete kupovat každý měsíc nový předplatný za 26 korun a vždycky se zakládat nový účet. Nicméně ta možnost tam zkrátka je, jak to pak ty lidi dělají v reálu. Mají prostě nějaký svůj účet na Xboxu a pak si tam vždycky přidají nějaký další. A vy si můžete mít těch účtů několik, takže oni mají svůj, pak tam přidají nějaký další účet, kde vlastně mají na měsíc tu knihovnu. A když tam máte na tom Xboxu dva ty účty, no tak zkrátka můžete hrát i hry z té druhé knihovny, z toho druhého účtu. Takže oni ty lidi pak vlastně podáci takhle kupujou. No, eticky to samozřejmě jakoby není, samozřejmě když to takhle jakoby je, asi to odporuje těm smlouvám, který nikdo nečte tady v nějakých těch podmínkách, každopádně někteří lidi to takhle dělají. Když se pak podíváme, tak pokud máte jenom počítač, tak můžete si platit vlastně tady tuhletu možnost a pokud máte jenom konzoli, tak můžete tady tuhletu možnost. Každopádně s těmahle předplatnýma nemůžete hrát v tom cloudu, takže tohle to maximálně ideální, když pak třeba fakt asi byste někde hodně cestovali. Si dokážu představit, kdybyste třeba byli přes týden někde v práci a měli tam rychlý internet, tak pak nic vám nebrání třeba pokračovat potom v té hře, kterou máte doma. Má smysl si platit Game Pass. On je tam hodně her, ale z těch 460 her je určitě půlka jako malý hry, možná víc než půlka jsou takový jakoby malý hry. Řada her je tam vlastně jakoby starý hry, že byl tam série Doom, ale jasný, že ta série Doom už vychází 30 let. Takže vlastně, jo, ale spoustu lidí to může bavit. Pokud jste noví hráči a moc jste to nehráli, tak samozřejmě si tam najdete určitě spoustu her, která vás zabaví, protože jsou to prostě klasické hry, které i když jsou tady třeba 10 let, tak pořád zabaví. Pokud vás baví hry studii, jasně. Pokud vás od Bethesdy baví série Fallout, pokud vás baví série The Elder Scrolls, tak perfektní, zapavíte se tam na stovky hodin. Použitelnost kolekce Gold je minimální, tak to už je jako mrtvá služba. A zajímavé je každopádně cloudové hraní, což bez toho Ultimate nemůžete mít. Jak jsem říkal, super na tom je, že vy si můžete platit ten Ultimate, nemůžete mít žádnou konzoli. Dneska vlastně stačí mít i nějakou nejnovější televizi od Samsungu, ne každou, ale takový ty dražší, který už vlastně v sobě podporují to, že tam vlastně máte i aplikaci na ten Xbox a vy vlastně máte jenom televizi, máte ovladač, máte předplatný, tady tohleto a můžete vlastně streamovat hry rovnou na televizi, což je vlastně budoucnost možná, no. Tak jak máte předplatný na Netflix, na Disney, budete mít předplatný na Xbox, budete mít normálně jenom ovladač a Samsung televizi, případně potom asi i další televize. Tak, tady možná ještě jenom taková, jak měli předváděčku před, ty si myslíš před Vánoci, já nevím, to bylo někdy v červenci, teď už se nepamatuju, červnu, myslím, že v červnu měli předváděčku, co má být vlastně do konce roku 2022, případně co má být do konce roku 2023 na Xbox. A tady vždycky nahoře je ten Game Pass a to jsou hry, které přijdou do těch knihovny Game Pass. A zajímavé na tom je se podívat, že vlastně řada nových her přijde rovnou do té knihovny, takže pokud máte už zaplacený předplatný třeba stejně jako já, nebo pokud zvažujete, že byste ho předplatili dopředu, tak pak všechny tyhle ty hry, co tady mají nahoře napsaný Game Pass, tak vlastně se vám do té knihovny přidají. Což jsem asi měl říct, že se do té knihovny samozřejmě pořád přidávají nějaké hry, ale na druhou stranu i nějaké hry vždycky jakoby ubudou. Mají zkrátka smlouvu s nějakým tím výrobcem ty hry, řeknou, že tam třeba bude nevím, půl roku, a za půl roku ta hra se zase stáhne, a třeba to zkouší takhle ti výrobci, nebo zkrátka, že oni musí zaplatit, Microsoft musí zaplatit tomu výrobci ty hry, že tam třeba nějakou dobu bude. Pro obě asi je to atraktivní, protože ta hra, vy třeba budete hrát a pak u nás zmizí z té knihovny, tak si ji pak třeba koupíte a ten výrobce na tom vydělá a Microsoft samozřejmě zase má rozšířenou knihovnu na nějakou určitou dobu, takže může vlastně to propagovat, že tam třeba ta hra je. Proč ještě ukazuju to na ten seznam? No, protože tady je řada her, které mají třeba vyjít a nemají nad tím ten Game Pass. To jsou hry, které se líbí mně, nebo respektive hry, které bych si chtěl třeba zahrát. A jasně, třeba tady tuhle to už teďka hrát můžu, protože vyšla teďka v půlce začátkem listopadu. A když se vlastně podíváte, tak v mém případě mě zajímá tohleto, nemá to tady ten nadpis,
Tohle to taky nebude součástí Game Passu, tohle to taky nebude součástí. Diablo 4 taky nebude. Starfield jo, Stalker jo, Dead Space ne. Takže když se vlastně podíváte, tak mě třeba z této nabídky, která už třeba něco vyšlo, nebo má vyjít v roce 23 na Xbox, tak mě vlastně zaujalo 8 her a z toho 3 jsou v pasu. Takže vlastně, když to vezmu z pohledu jakoby mě, no tak vlastně to, co by mě zajímalo, tak v tom pasu nebude. Ale je to samozřejmě na zvážení každého z vás, co vás vlastně baví za hry a jestli ty hry tam jsou. Třeba vás baví nějaký jenom online, který jsou free, tak pak super, pak je úplně jedno, jestli máte předplatný nebo ne, protože ty hry, takový ty normálně, tak ten mainstream, co bývá online, co bývá multiplayer zdarma, tak vlastně to tam je i bez toho, abyste si cokoliv platili. Tak a to je asi všechno. To bylo moje zamyšlení nad Xbox Game Pass. Já se s vámi loučím, mějte se hezky a zase někdy. Naschledanou.